Podívejte, podívejte, no není to krása, jakou nádhernou hospodu jsme tady postavili, a s pivovarem teda, on to není úplně pivovar, my tam vyrábíme ten bobulový vývar, hele, my musíme najmout aspoň 3 hostinské, klidně přidáme i sládka a suroviny, které se tady budou popíjet, takže pivo bohužel zatím nemáme ani víno, ale máme bobulový vývar, takže takzvanou borůvkovou samohonku. A ta se tady hold bude prodávat, takže pojďte, pojďte všichni do hospody, máme vynikající hospodu. Tak, super, takže penízkama jsme na tom docela dobře, minule jsme nějak jako si docela dobře vydělali tím chlebem, teďka jsou to prkna, co prodáváme, daně už se začínají taky nějak jako přidávat, což je super, máme strašně moc dřeva a málo prken, že já bych se úplně jako nestyděl semka dát ještě jednu pilu někam, aby jsme to dřevo pořádně proměnili v něco užitečnějšího. Dáme sem teda novou pilu postavit. OK, to by šlo. Čeho máme ještě nadbytky? Asi ani skoro ničeho, dokonce i ryb. Oni totiž asi, já bych řekl, já jsem jich měl hodně, ale jak mě přibylo hodně lidí, tak najednou to už tak žhavý není a lidi to prostě snědí. Snědí a skoupí, takže já bych se nebál klidně postavit ještě jednoho toho rybáře někam. Hele, tady máme rybářskou tu. A rybářské úloviště. To je to správné slovo. Tak. Takže rybáře, ono se to nezdá, jo, ale já už samozřejmě tady z těch jako nižších budov všecko mám. Ale tím, jak mě tady přibývají noví a noví lidé, tak samozřejmě roste poptávka potom zboží. A už snadno to mizí. A tady bude... Jo, tady to jsem chtěl vám ukázat. Já jsem tady našel ložisko. Já jsem tady našel ložisko s železem. My to bohužel zatím nemáme odemčený. No, postupně. Dneska jako první bychom si vzali na paškál fakt, že chceme postavit hrad. To je království. Takže to máme odemčený vojenská pevnost. Na skůlu království balíček Splendor. Jo, chtěli bychom, podívejte se, máme progresy tady nahoře, když já to ukážu, tak máme vliv dělníci 10 a 35 hodnocení a království máme minus 5 a minus 19 hodnocení, jo, a co se týče kláštera, tak tam jsme na tom úplně bídně. Takže postavíme, začneme tím, že koupíme toto území, aha, já na to nemám penízky. Jujda, jak jsou spokojeni moji lidé, 89%, no, tak nás čeká takový nemilej úkol a sice zdanit je. Musí se to udělat. Vybereme nějaký mince, minus 30% spokojenost, samozřejmě nemilé, ale já to jako musím za něco koupit, co si budeme povídat. Tady chci toto území, protože tady se nám bude krásně vyjímat, tak kam bychom ji postavili, musíme si to tady napřed vykácet, no nemusíme, ale asi by bylo dobré to tady napřed trošku vykácet. Klidně i tady ten cíp, teďka už mě vlastně patří. Můžeme takhle vykácet a lidičky tam klíjo píjo, můžou si postavit domečky tady všude. Už jsme to tady, no já myslím, že místa tady jako mají dost. Oni samozřejmě tady bydlet nebudou chtít, protože tady jsou ty... Tady jsou ten dřevorubecký tábor a pila, ale ještě mají kluci jako toho hodně, co tady vykáce, takže to tady zatím necháme. Stejně tak ten dřevorubecký tábor tady zatím necháme. No, jdeme na to, kde to ono to je. To bude někde přeprava, dekorace, administrace, vojenská pevnost, zaměstnává nevolníky. Já jsem chtěl udělat tady někde na kopci, začneme tady na kopci. Tak, vyberte funkci, opevněná pevnost, cvičiště, kasárny, pokladnice, tak asi nejsilnější pozice vaší pevnosti, umožňuje výcvik a léčení, kasárny, tak asi začneme tou opevněnou pevností. A ta bude směrem jakoby k tomu městu, jo. Jo, to je dobrý, ještě to trošičku natočíme. Tak, dáme tam horní brána. Škoda, že tady zase nic nevidím, klasicky. Tak, dveře jsou potřeba, střechu na to taky dáme. Dal jsem ji tam, nedal. Tak. A mohlo by to být klidně i jako vyšší. Tak, to je fajn. Dřevěný průchod, dřevěná ubikace.
Ubikace. Ukáž? Mhm, to by šlo. Ubikace, dřevěný průchod, dřevěná kabina, co tady ještě máme? Veranda. Můžeme sem dát z druhé strany verandu? Můžem, ale v tom případě tohle by mělo být vyšší, tak. No, ještě. Tak, ať se po to někdo vejde vůbec. No, to už by šlo. Co je tohle? Vojenské tábořiště. Ano, tábořiště by tu mělo někde bejt. To bude tady. Stojan na zbraně, dobře. By tu taky měl bejt. Tak, to prozatím asi stačí postavit. Mohl bych já ještě, kdybych chtěl zkusit teďka vlastně udělat ještě novou část, ale vybrat jinou funkci, něco jako cvičiště umožňuje výcvik a léčení, kasárna pro odpočinek vašich vojáků. Teď bych udělal cvičiště, já to tady teď nevidím. Já to tady teď nevidím. Takže uděláme tady cvičiště. Dřevěný, ale jo, ono mě to tady nabídne, takhle, hele, dřevěný. Průchod, ubikace, dřevěná brána, takhle, postavit a máme, no ale nemáme žádnou budovu, že jo, nepotřebuje to budovu, dřevěná kabina, takhle, postavit, tak máme i cvičiště, kasárna, zatím necháme to takhle, i tak to bude stát ranec, kolik? 180 prken, 32 nástrojů, 25 látek. Ty brďo. Vzhledem k tomu, že nakupuju nástroje a látky z obchodu, tak to je průšvih. To je velký průšvih. Nicméně s těma látkama bychom mohli něco taky jako udělat. Jo, myslím si, společná cesta tady. Oblečení. Ovčí farma vyrábí vlnu, látka z vlny, oblečení z látky. Super, takže odemkneme si tady ten řetězec. Co je tohleto? Stánek se zbožím, no to jsme nějaký potřebovali. Zapade, tyjo, mně za chvíli dojdou peníze. Dekorativní, na to zatím prdíme. Máme nějaký nezaměstnaný lidičky, pracoviště, hospodský rybáře tady. A přidáme hostinský sládek. Stavitele teď budu potřebovat, dřevorubci, OK, voják, to ještě počká. Tak, máme jednoho nezaměstnat, ještě nějací přijdou. A máme takhle odemčeno tady dozadu velký prostor, kam bychom teďka, dneska to bude hodně stavěcí. Dneska to bude hodně stavěcí. Nově příchozí žádá o přijetí, ano, budeme potřebovat nějaký pastevce. Já jsem říkal, že bychom pastevce, ale pastevci většinou ovce a přemýšlím, jestli by se to nehodilo spíš pastevci ovcí někam jako do hor, když to tak řeknu, by se to spíš hodilo. Co kdyby jsme si odemkli ještě jedno územíčko, kolik to stojí? 125, 10 mincí za měsíc, je to drahý. Tohle území by se mě spíš hodilo, protože podívej se, tady je spoustu takového prostoru a hlavně jsou tady další zdroje. Což je docela dobrý, akorát mi tady vznikne taková divná mezera, ale to nevadí, přestože se stejně jenom bude chodit a já ji časem stejně koupím. Ono, těch bobulí už stejně nemáme dost, takže my musíme teďka jako hodně dohánět ve stavění, popravdě řečeno. Což je v pohodě. Tak, chata sběračů. Co se kamení týče, tak jsme na tom zatím dobře, takže to zatím necháme bejt, ale budeme dál stavět. A udělali bychom tady průmysl, který se bude, no průmysl, prostě se to tady bude točit kolem produkce ovcí, jo, ovce teda produkovat nebudeme, ale budeme tady mít ovčí farmy a budeme tady z nich vyrábět produkty. Tak, a už nemáme peníze. Kolik mám? 66%, ty brďo. No, tak musíme chvíli počkat, nedá se nic dělat. Teďka jsme na tom dost zle, co se týče tohohle toho. Tady už to máme postavený, nemáme. Rybáře už máme, tam už jsme ho nafrkali, fajn. Takže potřebujeme chvíli penízky, podíváme se, jak se staví naše, to jo, zatím tady má jenom trámy. Pevnost, no, dobře, no, co se dá dělat, musíme chvilku čekat. Tak, vybrali jsme ještě nějaký mince, což nám teda srazilo spokojenost, ale
A ty peníze teď fakt potřebuju, takže je to trošku nepříjemný, snad z toho nebudou nějaký utíkající lidi. Tady už se nám veselé sbírají bobulky na bobulový vývar a toto můžeme konečně postavit a kolem toho samozřejmě návaznou infrastrukturu, jakožto tkalcovskou dílnu. Počkej, tady, jo, tady jsou ty kameny, počkej, ty bych si nerad zastavil, takže tady, jú, 4 noví lidi mi sem jdou, super. Tak, tkalcovská dílna a krejčovská dílna. Bude tady na kopečku v Africe. Dáme to sem a budeme ještě potřebovat... Co, kam zmizely ty peníze? Když jsem měl asi 300, co se stalo? Kolik stojí? Stavba, obchod koupeno. Aha, já jsem nakoupil nástroje za 147 zlatých, abych měl na stavbu té pevnosti. No to je vynikající teda ovšem. To je tak vynikající, že jsem teďka díky tomu zase na mizině. A kolik potřebuji na tu tkalcovskou dílnu? Pade. Dobře, necháme si to tady nachystaný a zároveň si tady nachystáme. Budeme tady potřebovat samozřejmě ne sýpka skladiště. Musíme někde taky samozřejmě to zboží skladovat, takže to si dáme tady takhle pěkně naproti. A to můžeme za 10 postavit. Ale už nebudeme mít kalce, ale to nevadí, já teď potřebuju hlavně co ovce vlna, látky potřebuju ty dělat, kalcovská dílna a tady už se na tom docela maká. Ovčí farma postaveno, výborně, takže máme, stačí nám tady jeden pastýř, jo. Umístit ovci, jo, to je tady ta, to je dobrý, můžu nekonečně ovcí sem tady takhle naklikat, když budu chtít. Jednu prosím odstraňte, no, máme tady dost ovcí, takže budeme produkovat vlnu, výborně, a my nemáme 20 na povýšení, no tak my to uděláme jednoduše. My to uděláme jednoduše tak, že odebereme jednoho sládka, jednoho hostinského, s nimi tam zatím tolik lidí nechodí, a tím si uvolníme ruce, protože potřebujeme tkadlece. Tak, z hospodského tkadlece. Jo, ale jak se nab... To je dobrý, hele, počkej. No, nestěžuj si s vývojářům, pokud hra spadne. Bum, vyleze malá ovečka. Jsem chtěl vidět, jak se napufne ve velkou. No a nevím, jestli tady bude vidět ten proces stříhání. Hele, nově příchozí žádá o přijetí. My jsme to stihli, obchodník žádá o přijetí. Ale starší chtějí opravit několik mostů napříč regionem. A všiml si táboru dřevorubců. Tak, co chtějí? 100 dřev za 10 mincí a 150 peněz. Ty brďo, to mám. Já mám 130 dřev, tak to je výhodný, velmi výhodný obchod. Klik. Jo, pecka. Tak to se můžeme zase rozšoupnout. Podívejte se, tady máme oveček, takže krejčovskou dílnu postavíme a já si myslím, že těch oveček nebude dost. Že to bude stejné jako s tím budováním, jestli vzpomínáte, jak jsme tam museli postavit ještě jednu farmu na obilí, tak já si myslím, že úplně stejným způsobem to bude chtít ještě minimálně jednu ovčí farmu tady dozadu, takže ji sem lupneme. Skladiště už tady máme nějaké volné lidi, takže sem hodíme nosiče a suroviny, tady budeme skladovat vlnu, určitě, látky jsou kde? Tady látky a oblečení a zároveň taky kameny, protože tady časem budeme dolovat kameny. Zatím s kamenama jsme na tom v pohodě. Čeho máme nedostatek? Máme docela nedostatek kanců, masa, ukáž, nedalo by se ještě někam dát. Jo, vlastně tady, počkej. Tady máme loveckou zónu, tady dole, ale tady by se dal taky, tady by se, hele. Tady dáme loveckou takhle zónu. A postavíme tady chýši, lovce, loveckou chýši. Ano, tady každopádně taky postavit můžeme, tady do takového nového, jak to tady nazvat. Hele, mohli byste mi tady vykácet ty stromy na té cestě, vypadá to divně, že tam lidi chodí kolem stromu. Tak postavit, výborně, tak jsme peníze zase hezky pěkně rozfrcali, ale nevadí. A máme hotovou pevnost, ukáž. No zatím je to takový nudný, já to vím, jo, já to vím, je to zatím taková hodně nudná pevnost, protože nemáme odemčeno vlastně její vylepšení. A tak ještě mi chybí dvě látky. Ale můžu už tam přiřadit nějaký vojáky? Asi jo, pět, šest vojáků. Šest vojáků přiřazeno. A já ještě nemám to cvičiště, ano, to cvičiště ještě nemám. A to je ten problém.
A, takže musíme počkat, ale už nám sem nesou. Je možné vyslechnout nový příběh. Zvednutá armáda kupředu vdava vojenských cvičení se ozývá celou vesnicí. Velmi dobře. Bonus štěstí 10%. No, no, dobře, dobře. V pořádku, to beru. Mám se čekat na nějaký ty armádní úkoly, že? A ono se to... Tady, armáda. Tak, a... Vlak Nordberry, velmi snadné. Připravit jednotky. Nevycvičený, oj, a když ty takhle tam dám nevycvičený. Nemožné. Takže bychom asi měli napřed vojáky vycvičit, že jo? Dáme jim meče, mám tady 20 mečů, co jsem obdržel od království a teďka výpis soubojů, dobře, tak máte meče, ale nejste vycvičení, takže budeme muset vás vycvičit a už to je hotové, už to je hotové, hele, už se cvičí, výborně, voják první úroveň, milicionář, Agas, vypadá, že chápu to dobře, že se jako sami cvičí, že nemusím nikam nic klikat, ještě to pro jistotu tady projdu. A vlak Nordberry, velmi snadné, vojáci, částečně vycvičen, aha, dobrý, tak už se cvičí. Tady máme panáka, starší bych chtěl, abyste pospořádali veletrh. A to je to, že musím zvednout to svoje štěstí, že jo, na 75, aktuálně 85, tak stačí, když si to pohlídám, aby mi to nekleslo, znamená, nebudu teď vybírat daně a mohl by se ten veletrh podařit. Hele, dva noví lidé, skvěle, už to tady máme postavený, ne, nemáme. Nevadí, ale a ty sběrače tam máme, tady jsme postavili pilu, to tam máme, tak já jsem si říkal, že bychom mohli ještě postavit tady nový trh, aby jsme sem i nalákali lidi, aby si tady udělali domečky a momentálně, jak jsme na tom tady s prodejem, ono nám to, oni tady toho moc na prodej koukám nemám a nemají, ale ono nám to tady zvedne zájem o tady tu oblast docela výrazně a lidi by se nám sem alespoň mohli nastěhovat, takže já bych se jako nebál toho a udělal bych tady nový trh někde třeba tady. Nelze zahájit stavbu, funkce bude tržnice. Jú, hele, už tady mám nový stánky se zbožím, ale ty jsou nějaký moc fajnový, na to já zatím asi nemám šlupky. A tady to chce zase látky, už abych je produkoval ty látky. Jú, značka stánku s potravinami, máme tady nějaký nový takový jako drobotiny na dozdobení, to je fajn. Tak aspoň dva stánky bychom tady mohli dát, prodávat vlastně to nejprovařenější, co jako mám. Tak a můžete to postavit. To nám sem naláká posel, žádá o přijetí, co chceš. Zlepšení obchodu s Nordberry. Díky vašim rostoucím obchodům se lidi snaží usadit Nordberry, přesto se snaží nakrmit další pracovní sílu. Jestli byste jim nemohli poslat chléb, 50 chleba, ty brďo, no to už tady jednou bylo a nebylo to, nedopadlo to úplně dobře. A nebo ji můžu upgradeovat za 10 tady těch mincí, to bude asi jednodušší. Za 10 mincí do Nordberry, ale už máme trošku vycvičený lidi, pojďme se na to podívat, obchodní cesty, Davenport, Nordberry, aha, vylepšili jsme úroveň 2, znamená, že můžeme zvýšit objem obchodu. Aha. A objem maximální množství, které lze obchodovat 50. Jasně je, ale tady můžeme odemknout další trasu za oblečení, až budeme mít oblečení. Dobře, dobře, dobře. Jo, tady mi nabyly nějaké možnosti. Tak, pojďme se podívat, tady už to mám určitě postavený. Ano, takže určitě pastýře, tady dáme nějaké ovečky. Tady možná nějaké ubereme, ať mě to fakt nespadne, to mě tady hrozí. A krejčovská dílna, takže krejčího potřebujeme povýšit. Človíčko, máme 20 peněz, máme. Tak, dva nově příchozí, výborně. Tyjo, teďka mi sem lidi choděj, běhaj, lezou, neustále něco chcou. Ale to vůbec nevadí, to vůbec nevadí. Tak, jen tak dál. Krejčí jeden, nevím, jestli bude stačit. Jak jsme na tom teďka? Máme 4 látky, 4 vlny, no, ono to pomalu, hele, ale teďka bych ten chleba, ono, ono to tedy tak ve vlnách, no, s tím chlebem. Já bych sem chtěl každopádně ale poslat ty vojáky už na nějakou tu rundu, na nějakou tu štaci. Misi velmi snadná, připravit jednotky, všecky, ukáž. Průměrná šance, částečně vycvičen, hele, zkusme to.
Zkusme poslat jednotky. Vlak Nordberry. Průměrná šance na úspěch. Dáme tomu šanci. Fakt by mě zajímalo, jestli to kluci prubnou. Hele, tady už se mi docela podařilo to tady vykácet. Jo, no mě to s tím veletrhem zase vypeče. Podívejte se, teď mě prostě klesla ta spokojenost na 69%, ale já nevím proč. Jídlo minus 11%, jestli jako nemám dost jídla. No, nepochmurný veletrh. Bonus štěstí minus 25%. Tržnice postaveno, nádhera. Dosáhli jsme nového věhlasu, což je fakt jako zajímavé v tom směru, že máme sice lepší věhlas, ale veletrh se nepovedl. Teďka mě ty peníze zase klesly. Hele, já už ale mám tady rozkvet odemčený, nástroje, no to bychom chtěli uhlí výměnou za dřevo. Vyrábíme uhlí ze dřeva, železo z uhlí a rudy, tu rudu musíme získat. Běžné zboží, trh s luxusním zbožím, to je mi k ničemu. Výroba piva by byla dobrá, sochařská dílna to nudně nepotřebuji. Takže musíme našetřit 150 peněz tady na to. Chata sběračů postaveno, ano, tady jen jako možná zkusíme tady. A dvě nové příchozí, výborně jdete jako na zavolanou, tady mě chyběly dva sběrači. Zkusíme, jo, možná, že je problém, že fakt jako nestíháme s těma lesníma plodama. Tady máme ten trh teda, takže tady budeme prodávat chleba a ryby, potřebujeme ještě jedno trhovce, tak zase vezmeme nějakého človíka z nějaký méně důležitý budovy, jako je třeba nosič, tak a přiřadíme ho jako trhovce. Dřevorubce tady někde jsou poloprázdný, ty moje dřevorubecký tábory, ale to nevadí. Tak, výborně, lidi tady chodí na trh, takže se mi tady zvedne výrazně, si myslím, jo, vidíte, jak stojí zezelenalo, tady větší poptávka, potom se tady udělá domeček, že tady už jsou lidi fakt jako narvaný. Hvězdář žádá o přijetí, dobře, nechme si něco na příště, já myslím si, že pevnost se docela povedla. A budu zvědavý, až přijdou ti moji vojáci zpátky, si přijdou s pořízenou nebo ne. Jsem zvědavej.